Ahojky děvčata, ráda bych vám dnes představila nové barvičky Sun Reflex. Jsou to teda takové ty reflexní gel-laky s reflexními třpytkami, jsou v neonových barvách a já bych vám je dneska chtěla představit. Tyto gel-laky mají středně hustou konzistenci, mají krásné sité barvy, jsou to opravdu neonové barvy a můžete je použít v každé roční době. Krásně se hodí k nadcházejícím Vánocům, ale také i v podzimním zdobení tyto třpitivé gel-laky udělají parádu na nechtech. Takže jdeme na to. Podíváme se, jak se s nimi pracuje, jakou mají hustotu a jak krásně kryjí. I saw the city passing by my window. Takže tyto gel-laky mají středně hustou konzistenci a vidíte, že krásně kryjí už v jedné vrstvě. Takže dáme vytvrdit a naneseme druhou vrstvu. Takže gel-lak se nám krásně vytvrdil a teď si naneseme druhou vrstvu. Gel-laky nanášíme vždy v tenké vrstvě, právě proto, aby se nám díky pigmentaci dobře vytvrdily. Když budeme nanášet tenkou vrstvu, gel-laky nám taktéž nebudou zatékat ke kůžičkám a nebudou nám tvořit odchlipy. Takže druhá vrstvička nám barevně krásně sladila celou plochu typu a třpytky se krásně rozetřely. Dáváme vytvrdit. V lampě vytvrzujeme podle výkonu vaší lampy. Já mám lampu 86 W a vytvrzuju 1 minutku. V silnější lampě stačí 30 sekund. Takto vytvrzený gel-lak zafixujeme krásným leskem. Já tady mám lesklý top bezvýpotkový dry, kterým zafixuju tento lak, aby mi krásně vydržel dlouho lesklý. Po vytvrzení nemáme žádný výpotek a typ se nám krásně leskne. Takže toto je Sun Reflex číslo 01. Jako druhý máme Sun Reflex číslo 03, je to tedy oranžová barvička a taktéž se podíváme, jak se s ním bude pracovat. Tady máme krásný červený gel-lak s číslem 06. A jako poslední tady máme barvičku s číslem 07 a je to krásná růžová. I heard you say that everything is all right, but how did you know how I felt? You saw right through me that day. I was lost in space. Je to opravdu neonově růžová barvička. Na tom světle to možná není tak dobře vidět, ale je nádherná. Takže toto jsou všechny čtyři barvičky nových Sun Reflexů. Číslo 01, 03, 06 a 07. Tyto barvičky jsou velmi krásné a myslím, že i teď na podzim nebo v nadcházejících Vánocích se budou pro ty naše děvčátka nebo na naše ruky velice dobře hodit. No a mně nezbývá nic jiného, než abych je přidala už k první řadě Sun Reflexů. A to je ode mě pro dnešek všechno. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím papa. Pa.